Tak Karle, tak už jsem přišla zase z flámu. <laughs> Karle, já, jsi, já, mám takovou špičku trošku. <laughs> já jsem ti celá taková oh, On, Dneska s má víš co každý pátek, protože to je Happy Friday. <laughs> Dneska byl... <laughs> já jsem musím trošku smát, já mám špičku. <laughs> Aha, uhu, já vím, já vím, že mě ten smích brzo přejde. <tějde> to je jasný. Ale podívej se, Karla. Um, um. My jsme měli dneska s holkama Happy Friday. <tějde> já ti mám takovou Karle, já mám takovou trošičku, ale jenom trošičku, Karle. Šmarja, <těž> mě to cigáro vypadne z držky. <těž maria> Hele, milouši, čau. <těž maria> No ale normálně byli jsme dneska v báru. <laughs> hele, a ten totiž Miro tam vyprávěl, že tam Miro, pamatuješ na Mira, no ten končíš, no. Tak ten vyprávěl vtipy. <laughs> a je, he, he, Miro říkal tenhle vtip, já ti řeknu vtip, ale Karle, poslouchej mě, poslouchej mě, Karle. Aha, tak poslouchej, Karle, do baru přijde pedofil a vrah. <laughs> no to ještě není celý fóra, syne, Karle, poslouchej mě. Do baru přijde pedofil a vrah, <laughs> ale neočkovaný tam nemůže. <laughs> Ty je normálně na potrhání. No a ten, pamatuješ na Frantu z Brna, ten tam byl taky, taky vyprávěl nějaký úplně eh, v, většinou v těch policajtech. A to, mm. A o blondýna, ještě, že nejsem blondýna, jinak by si to brala osobně. <laughs> Ale víc, víc už v fóru si že dostali SMSku, <laughs> to je hezký. Ahoj, Lurmila, Lurmila je, taky byla dneska v baru s náma. A Renata tam taky byla, všichni tam byli, a hezky jsme se bavili. Divoká, Mirono, Ale Hele, já jsem si totiž dala asi tři, čtyři koněky. Mm, mm. Potom Sex on the Rocks, to, je, to není, že bych měl ale prostě to, to, je, tomu se říká, jenom, jo, to, je, to je ten. Cocktail, <laughs> no cocktail, víš, jsem si neskanala, sex on the rocks, on the beach, taky bitch on the beach uh, rock. A potom ještě, jak říkám, co to pije ten 007? co on to chlastá? Hele, já mám nový tričko, to mi dal vedoucí. Protože já jsem to, my máme totiž s vedoucím máme takovou sásku, že, když, rozumíš, jo, ani, ani nevím, no, co jsme se vzadili, ale pak jsme se líbali, to? já mám dneska dobrou náladu, si mít pořád hnusnou náladu, no, ne? taky chci mít jednou za čas dobrou náladu, kdy taky s chlapama furt chlastáš, tak já taky můžu jednou v pátek, kurva, jít na tu happy hour, ne? Vypi dva, zaplať tři. <laughs> to dneska. No jo, to ty to je taková happy hour, že vypiješ dva koněky a zaplatíš tři. <laughs> Já se musím smát. No, protože, ale jak oni teďka tam nikdo nechodí, tak jsme tam byli sami tři, tak oni říkali, holky, když nebudete chlastat, a nebudete platit, tak musíme zavřít, aby jsme se chtěli ožrat, tak musíme, to víš, ale každá sranda, Karle, něco stojí, každá sranda, něco stojí, no. ale a někde něco nám říkali o, o, o Blackoutu, ne o Black Lives Matter, to jsme řešili minule, teďka Blackout říkali, ale oni říkali, že tady není otázka toho, jestli bude blackout, jo. Ale spíš kdy? Pro mě, za mě. Třeba zítra. Já mám dneska dobrou ráno, takže pro mě koukají, já jsem říká, klidně můžu Já, mám dneska nějakou takovou náladu, dobrou, já jsem si špatnou. Jestli připadá, jako kdybych byla těhotná, taková, rozumíš, že rozmerná, a přitom já jsem takový citlivý člověk. Ale v té naší brigádě socialistické práce já vyhrávám, protože píšu asi 250 úderů za minutu. Já jsem totiž údernice, Karle, rozumíš, no, na rozdíl od tebe. Já jsem údernice. Hm. A vedoucí říkal, jaká já to jsem údernice že normálně udeřím hnedka normálně, rozumíš? Já se s tím nesaru, já do toho udržím a bum a hned se... <laughs> Ale víš, co je hrozný? Já mám takovou náladu, že chvilku se s pak zase bratím, já jsem takový citlivka, jsem taková citlivka. Já jsem taková citlivka, ano, a Janka taky, taky zdravím citlivku na, na Slovensku. Mně se, se tak, já jsem tak... Nie, się tak zdejskała po slovenskiej socjalistycznej republikie, wiesz co, ja sam bola w Tatrach, a bolo tam fajnie. Ale teď rozký, już už tu nebyl čtyři roky a já ja těž nie na slovensko protože co, tam budeme robić, jak ma tam nepustí, rozumíš? <laughs> ale chvíli se smějím, chvíli kuplácem, jsem taká, rozumíš, to, to, to je moje živoťechničky. <laughs> ale, ale, ale počkej, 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 počkej. Cože, Karla? Co to říkáš? Co to meleš? Co to kecáš? Jaká debilizace? Jaká debilizace? Jo, mobilizace, že bude mobilizace? Kde to říkali, že bude mobilizace? Černochová, jo, že, tam, že ona tam pošle vás za zá, záložáky, jo? Kam na Ukrajinu? Nekecej, Karle, ty jedeš na Ukrajinu? Co si děláš, prdel, hele, Karle, co já tady budu sama dělat? Karle, nejezdí na tu Ukrajinu! Ale chceš-li vědět, co je dřina? Kup si kolo Ukrajina, ale nejezdí tam, prosím tě, Karle! Teď ti je už, prosím tě, 65 let! Nemůžeš nikam jezdit! No! Hele, teď ani na lyžích neumíš, tady Janka aspoň umí na lyžích, ale Karle, neblbni, teď je zima. Karel chce jet do Ukrajiny, nebo na Ukrajinu, nebo já nevím, rozmluvte mu to někdo. On si myslí, že bude zachraňovat tady Československou socialistickou republiku, kde jeden. Mobilizace, on slyší slovo mobilizace a už má paťok zbalený. Vždyť jsem, prosím tě, Karle, normálně hodě nějakou takovou pumu. Rozumíš? Pumu nebo bombu, nebo jak se to říká. Černochová, eh, normálně to jsou eh, štváči, víc štvou válku, jenom chtějí válčit, válčit, zahrajem si na vojáky, máme flinty a voje podáky, hola, hola, hej, nikdo nemeškej, no? Díky, kam, kam přijde, my ti pochcípáme, Karle, neblbni, nemotej se do toho, hovno tomu rozumíš. A ta černochová, jak bys smát. Teď to není normální, oni tam, prosím tě, jako kdybych já e, si sundala boty a šlapala do včelího hnízda, tak asi taky mě to tam ubodá, ne? Karle, neblbni, nech toho. Okamžitě si sundej ty maskáče, on si normálně zbalil maskáče, chápete to? Jsi kadlou plný magor. A ty tvoje atrapy tamhle, vůdci! si mu má v atrapu. Ty jsi úplně blb, vole, fuck už, nech toho, nech toho, Karla. Ještě kámoši, že pro tebe přijedou, no tak to si píš, to teda ne, ty nikam nejdeš, Karle, ty nikam nejdeš. A jestli bude ta debilizace, no dobře, no tak mobilizace, tak ty teda ne, ty teda ne. Ať si to dělají mladý, ať tam jede Černochová, ať tam jedou, ať tam jede ten, ten pirát, ať to tam jede řešit. Teď hele Číně, to tady umlátějí těma čepicema, jak to říkala ta sedoma Gomora, rozumíš, ta? jak to všecko věděla. Hm. A Karel nemá noční, ty Josefe, nech toho, nech Karla bejt, nech Karla na pokoji. Furt furt jenom by si s ním chlastal, ty Josefe. Ježíš Maria a Jozef, běž si chlasta tamhle s Jozefem a, Ježíšem a s Maskou. Tady Karla nech doma. Karel normálně minulý týden měl dlouhý a teďka má krátký, rozumíš? Podívejte se, nechte, nechte toho neblbni, Karla. Teďka Čína, pamatujete se, jak ta vlasta říkala, to už říkala stará vlasta, no to říkala vlasta nebo nějaká jiná, já nevím, kdo to říkal, prostě to se říká, to je přece jasný, že ty, že ty, že ty, že ty, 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 ty nás tady poplácají těma svýma čepicema, přijdou s čepicema, normálně čepice, Děti je miliarda je těch Číňanů miliarda, umíš si představit? A Karle, by jenom miliarda, miliarda a půl Číňanů je plná prdel, Karle, neblbni. Nás je deset milionů. Já nevím, kolik má miliarda, nul, ale Karle, ty jsi nula, normálně máš v hlavě vyhrabáno. To je hrozný. Ty strašný normálně, Karle, prosím tě, hele, zůstaň tady sedět, nic neřeš, zítra jdeš normálně, ne, v neděli, ty jdeš v neděli, v neděli jdeš normálně na dvanáctku, aby jo, se tam ta fabrika nezastavila a když mi teda eh, potom z Číny se nebude dovážet to, kde si, co si ono a tamto, to je to všecko jenom made in China a oni říkají, ne, my z vodních nic nechceme, my tady pochcípáme. Mm. Já to nechci vidět, tohleto, to, Karle. Fakt, že jo. A na mobilizaci, ty se mi ale ty nejsi žádný záložák, kdy jsi na vojnání nebyl, kdy jsi měl placatý nohy. Když se to o tebe, tebe vědělo, že, že máš úplně placatý nohy. Už tenkrát, když ti bylo 19, eh, uvod vodu. No, Jurzenko, ty taky jo. To je moje hobby. Když je tam Mikuláš, tak straším ty, ty spratky jedly, nevychovaný. Hemeroid, ha! Hm. Strašný. Normálně, Boženka, ti to taky vysvětlí. Ty tady těch šlápnou na ty tvoje placatý nohy. Ach, bože. Hele, Karle, co ty na to říkáš, když takhle ženská na veřejnosti kojí dítě? Hm? Co ty na to? Teďka ona má ty kozy nalitý mlíkem, že jo? Mléko a strdí a, a dítě u toho prdí. Tak co ty na to říkáš, Karle? Já teda nevím, já jsem viděla takový video, já jsem to neviděla na vlastní oči, ale normálně to, normálně dítě se nasálo, ty matce normálně, nasálo se na tu bradovku. Co ty, Karli, na to? Hm? By se rád koukal, viď? Ty, jeden. No jsme savci, no jsme savci, no to jsme, no a co jako? Hrozný ty lidi. Někdo říká jo, a někdo říká ne. Hele, jsou te, te, Ten tábo lidu, uh, no, vidíš to? Jeřinka například, to je taková extremistka, exhibicionistka, že normálně si sedla na náměstí a jako panenka Mária přiložila dítě k prsu a byl klid. <laughs> to se divím, že ji tenkrát nesebrali, ale. <laughs> to by se totiž taky mohlo stát. A v Americe vás normálně za to seberou, protože to je odhalování na to, na veřejnosti. No a ženská, když tam kojí v parku, klidně ji můžou sebrat, rozumíš? Já se nedivím. Vůbec jako. A dítě je výtvor svých rodičů. Počkej, ale když to dítě najdou do babyboxu a, a tam potom v, v tom inkubátoru babyboxu doroste, tak že jo, rozumíš? Ale Josefe, nech toho, Karel si na mě nestěžuje, protože Karel moc dobře ví, jak se u mě dobře má. Já se o Karla umím postarat. Já si o Karla stanám. Já mu řeknu, ty debile vole, seď na prdeli a žádná mobilizace se tě netýká. Jsem mu já normálně řekla Karlovi. Kolící plí, kojící plína. Ty. Ah, Miro jde na nočnu, na nočník. I do, i do, Miro, I do na nočník. Hm, hezky. Proč nám to říká? Já nevím. Ach jo. Láda nás zaprodala, Rusové nás rozmáčnou jako černa. Lenko, no samozřejmě, Díky Rusů je taky 130 milionů, Číňanů je miliarda a půl, to máš dohromady eh, mrtě, mrtě lidí. Vždyť by se sem ani nevešly. Když se sem ta, ten Číňan, kolik jich je, to se sem ani nevejde. to by byl jeden na druhý, oj, miliarda lidí. Umíte si představit tu miliardu lidí, jak tamhle bude na řípu stát, nebo tamhle u Dunaje? Umíte si to představit, až vám tam vlezou miliarda Číňanů do těch moravských sklípků? Neumíte, že ono? Provokujte je, provokujte je, no? A voru se ani nemluvě. A nejhorší, oni se sedou Rusové tady byli v 68., byli tady v 68., a to, že nám tamhle Němec povraždil 360 lidí, to jim je mě jedno, a 360 tisíc lidí, 360 tisíc lidí. No, to je v pořádku, to se jim zná v pořádku. Samozřejmě, že se dítě může kojit pod něčím, Určitě, musím kojit dítě pod něčím, že jo? Kdyby se nedělo nic horšího, mě ptají, pomluvy kojení na veřejnosti nikomu neuškodí. Pomluvy ano. Já bych před velkou mohla utéct na Island a měla bych pokoj od pomluv. Před velkou? Před válkou nebo velkou? Hanička chce utíkat. Ale nikam neutečeš, Haničko. A ten Island? No jo, třeba jo, já nevím. Jak říkám, hele. Blackout nás čeká, studená válka nás čeká, jaký to bude, až bude teplá válka, nevím, nevím, jo. Jo, a Čína prej normálně odvolala velvyslance do nenávratna a taky chce, aby si. Čína chce, aby si EU vzala svého velvyslance z Číny, aby, si, aby šel do prdelky pěkně. Vůbec co tam nechtějí, vůbec co tam nechtě. Já se jim nedivím. A samozřejmě, Čína jsou komouši, ale pozor, <laughs> to jsou noví komouši, to nejsou jako ty starý komouši. Uh -uh. A víte, kdo s nimi peče? Víte kdo, víte, kdo peče s číňanskýma, eh, s číňanskýma komoušema? Biden! Biden je normálně převlečená Čína. No, Biden a ten jeho synáček, to jsou normálně čínský agenti. Adeptina a agenty, no hrozný, hrozný, hele, to je tak zamotaný, ta politika, to je tak zamotaný. A mně se líbí, že prostě každý den tam je něco jiného. Hmm? No, ten Rakušan každý den něco si vymyslí, nějaký zblitek. Ach, já nevím. Takže to, no. A já, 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 já nevím, co budu dělat. Já nevím, co já budu dělat bez kadla? On říká, že prostě pojede a pojede a pojede do té války na tu Ukrajinu, ale já stejně vím, on se chce jenom ožrat. On se za den vrátí zpátky. Ha! Hmm. Oh, bože. Já nevím. Takže já prostě jsem sice v práci vyhrála tu soutěž o... Co, co jsme to vlastně soutěžili? Kdo vypije víc rumu, Ne, jo, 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 to. My tu zůstaneme a ti zvrchl zdrhnou pryč, budou se čumět z dálky, jak nás tu morduje, budou se tam řechtat. To si píš, ženko, Samozřejmě. A Biden je hnus. Jestli naši učedníci se bojí ženských prosou, tak dámy je na čase vzít zbraně do vlastních rukou a jít tam. Mých prsů se nikdo nemusí bát. Ale nejhorší je, když si na prsou hřejete hady. Energicky nezávislí, ale Hrunakovi taky nehraje. Když je Blanka taky tady je. Tak je hrozný, Jiřinko. Holky, hele, je to hrozný. Ale víte, co je krásný, jaký krásný máme jména? Blanka, Jiřina, Boženka, Verča, Hanička, no, Lidie. Krásný, Libigatka. Ano, ale Brežněv, no protože já se musím připravit na tu invazi ruskou, která zase Jiřínka normálně kojila na náměstí. Ale my, hele, to bude prdel, až tady bude ta zelená, až nebudeme mít, až nebudeme to je hrozný. Oni chtějí do roku 2030 a to máte už jenom 8 let, to je, hele, za 8 let se chtějí zbavit uhlí, to je přece nesmysl. Já se pozoru. Uu. Hrozný. Já nevím, co budou dělat. Teď jsou to debilové. Teď je to debilní. To je jeden debil vedle druhého. Ale a vysílal taky Sunny, Možná vysílá Janíčka taky, no, Maruška, Maruška, Maria Fedorčikova. Ve Vuchanu objevili nový typ, jasně, jasně, Lenko, jo, několika násobně smrtící, aby jsme se nenuděli. <laughs> Já se posadu, Lenko. Uh to je hrozný. Klára taky krásný jméno. To je v prdeli fakt, že jo, slyšeli jsme to. Lenko, oni tam zase si vymysleli, ne že objevili. Oni ho udělali, udělali novej, novej ten tam. Jo, zbavit masa pro nás je škoda. Hele, lidi jsou úplně na mozek. Ty, hele, mně připadá, že snad už pěstují lidi bez mozku. Jo, že, že, prostě to je takový nový druh lidů, lidí, lidů, bez mozku. Ohli chtějí zakázat kvůli ekologii, že lidi pálí buchví, ví jakou srdčku. Blanko, něčím nás musí strašit. Hele, já, ti teďka ukážu. Blanko, jestli se lekneš. Koukej, jestli se lekneš. Koukej mi do očí. Blanko, koukej. A já udělám. Já jsem nešťastná. Karel totiž chce jít eh, to, protože on si vzal příklad, hele, to ze Švejka a on chce jít na toho, na císaře pána. Já říkám, když tady nic takového není, Karla, neblbni, on je božel, jako kára tamhle leží že nezarmoutím, no, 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 Zarmout se, srdce. No, hele, Pavlíno, je vymatlaný národ, my jsme národ vypatlanců, vymatlanců, no, ani takhle. Já jsem se zase dozvěděla o té boženě, já mám tu knížku, poslouchej, Karle, já mám tu knížku, tak Božena Němcová chtěla rozdávat knihy lidem, ale lidi se jí na to vysrali. Že jo, lekla. No no, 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 to jsem ráda, že se zlekla, protože mě se už nikdo nepojí, ani Karel nemá žádný respekt. No a tak normálně, ona psala, že, že za svý vlastní peněz, peníze a chtěla rozdávat knihy lidem, aby to byl inteligentní národ a oni na to prděli, rozumíš? Ještě potom léta, léta letoucí splácela ty dluhy za ty knihy, které ona chtěla pořídit lidem. Bože Němcová, bože můj, bože na Němcová a bože můj. Hele, Rusko nás obsadilo, zároveň ochránilo, ano. Uh, uh, uh. Já nevím, no třeba jo, třeba se to může opakovat, no. Třeba jo, já teda nevím sice jak. No samozřejmě bezdomovci to pít dřevem, čím jiným, ne? Hele, lidi, to je strašný, jako to je strašný. Já schválně jdu, já schválně jdu Jo, chodím pravidelně na ten make-up ke kosmetičce, aby mi udržovala ten můj permanentní make upový Tady tohle je strašně moderní. A Karel to prdí, já ho to vůbec nezajímá. Ještě, že ten vedoucí řekne, no, paní, jak vám to dneska sluší, paní no? Šéfovi se to líbí. Ale Karel, jako já nevím, ten když mě viděl poprvé, tak zalez pod gauč normálně. Hrozný. Já říkám, hele Karla, to je moderní dneska, já jdu s dobou. Já jdu s dobou, já mám socialistické sítě, já mám normálně tohleto, já to všechno tady normálně mám. Rozumíš? Já, já jsem normálně tak in. Jarmilka taky ahoj. U do hlav je naše současná vláda. No, to je. My jsme v Hajzlo. To je to, to, jediný ten Okamura. Jediný Okamura, no. Já musím něco říct. Jo, mě se chce něco říct. Jo, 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 císař. Rakušan je vůl. Ano, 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 přesně tak. Ale ne ten Rakušan, no jiný Rakušan. Prostě mě Karel zase se ptá, který Rakušan. No ten, teď my víme, který, ne? No, ha, ha. asi už to je, a, asi už to jediné, co ještě máme, je ten humor. A, ale ten, já Tady jsme si smáli, že nás rusové ochránili před imperialisty. Dnes víme, že měli pravdu. <laughs> no. Ale já, mě, Blanko, mě ten imperialismus, ale im, imperialismus imperialistický, impertinentní sere, můžu ti říct, že mě ten imperialismus sere. Já jsem se koukla, co to vlastně je. Já myslím, že to nějaký sprostý slovo. To je mnohem, mnohem horší. Samozřejmě jedině Okamura, ne, já myslím, Jiřínko, ne, to by bylo dobrý. To by bylo dobrý, já se vůbec o Okamuru nebojím. Ne, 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 ten by to projel tam. Milenka se lekla, no, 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 ale to je přece nová móda, holky, to znáte, když to znáte, imperialismus. Já, ja. uh, Liz... Mus z definice, koukneme se na definici. Plácal, jak by to dopadlo. Fiala, co se splácal? Fiala je krté. Tak pozor, jo. Imperialismus, jo. Holky, co to je? Karle, poslouchej, tak to prdele už mě nesajer. Imperialismus je pojem užívaný k označení velmocenské, dobyvačné, expanzivní a militantní politiky. To jsou oni vedené snahou o rozšíření vlivu jednoho státu nad jinými s cílem vytvoření velmoci nebo získání dominantního vlivu nad územím, na které se tento stát činí nárok z historických, nacionálních a boženských, ekonomických. božemů. no to jsou oni, to jsou oni, to je jasný, no. Oh, bože, na činí uh, ekonomických nebo politických důvodů, přírodní bohatství, levná pracovní síla, to jsme my, to jsme my a strategický boj. Přesně, kdyby to, hele, kdyby to nechali tomu Okamurovi vzít do ruky, já si myslím, jak on by to krásně zařídil, rozumíte? Ten by to, kdyby, ten kdyby to vzal do ruky, ha! byste se, holky, divily, co by s tím Okamura udělal, kdyby to dostal do ruky. A kdybych to dostala do ruky já, no, tak to už vůbec lítá. Všechno lítá, co peří má. I Fiala by lítal. A Bar Bartoš by lítal. Všechno lítá, co peří má. A Bartoš lítal. Farský lítá. Bobošíkováli, Všichni by lítali. Ah, jo, no. Kdyby nebyl internet, to už bychom se asi neviděli. To bych musela jezdit jako božena Němcová do, od města k městu. Imperialističe, socialistice, fascismus. Hm? Klar, natürlich, warum auch nicht? Takže Okamura by to normálně nechal rozfrcat. Už mě fakt bodejne. Českých knížek hubitelé lití plesními na mol a jezoviti. Ah, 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 ah. Hele. Já jsem nedávno našla uh, tady v popelnici Boženu Němcovou. Popelnici! Nějaký hovado hodilo Boženu Němcovou do popelnice. Já vám ji ukážu. Jsem našla popelnici. Tak jsem, tak jsem ji vzala domů. Protože samozřejmě, že jo? To musíš prostě chránit, tohle to přece nejsme barbaři. Přeci nejsme barbaři, aby tohle to skončilo v popelnici. Ty tohle to je naše, naše drahokamy. To jsou naše drahokamy, tohle No, divá bára. Z roku 1967. Tak když to má někdo v baráku takhle dlouho, tak si to nechám, ne? Nechám to ještě 100 let a bude to mít nějakou hodnotu. Ale ty lidi jsou schopni vyhodit uh, uh, všechno. I normálně babičin servis. Všecko vyhazují. jsou, lidi jsou svině, zaprodali nás. No, Barto líta, to, to si pište, to si pište. A -a -a. Máli, Vždyť má, hele, tři posty. On je ministr, zástupce, dáme toho a ještě poslanec. On má tři, on je to... Přitom si řekli, že to nebudou kumulovat. Oni řekli, že nebudou kumulačky tam u nich dělat. Ale ne. Bartoš má tři, on je ministr, něco, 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 něco a ještě něco. Rozumíš? A to tam nasliboval těm svým debilům. Oni jim na to skončej, jak může být někdo takový debil a jít volit piráty. To jsem ale úplně kretén, když dovolit piráty nebo ODS. Ano, vyhodit knihu je barbarství. Do popelnice přitom, to je něco jako, když hodíte dítě do popelnice a přitom 50 kroků vedle je baby box, Víkám tam 100 kroků, o tam ta je knihovna knihovna, tak jsme tu, tak jsme tu krabici, banánová krabice knih tam byla, slabikář. Tak jsme ji odnesli do té do tý, do tý knihovny, ať si to tam někdo veme, ten starý slabikář. Marxistický ekofašismus, bordelismus, svinarismus, Svině to jsou hnusný. No ano, zajímá je co do huby, ne nějaká divá bara. to je zajímavý, hele že domovce normálně vidím hledat žrádlo v popelnici. Ale knihu tam nikdo nehledá. Přitom v těch popelnicích tam musí být věci. Já být popelář, tak asi nedojedu vůbec domů. domu. Ne, no, jako, mladý nečtou knihy, jsou, mladí jsou debilové. Mladí jsou debilní, ale jako úplně, úplně debilní. To je vidět na tom, uh, no samozřejmě, že to mohli někomu darovat. Darovat nebo někam dát, kde si to někdo rozebere. Ke škole, knihovna tam vedle hnedka, ne? Ne! Tam atlas. A já nevím, kde si co se. Lidi jsou normálně prasata. Ale to co je strašné, že oni furt vydávají nějaké knížky, pak se to všechno ničí, protože si to samozřejmě nikdo nechce kupovat. Já chodím do knihovny, choďte do knihovny, podporujte knihovny. Za 120 korun na měsíc, na, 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 rok mám normálně knih plno. Kolik chci? Ha. Hrozný. Fakt se dějou strašlivé věci. Lidi dějou se strašný věci. Já nevím. A, a, umíte si představit, že dítě ti darujete knihu, když vás normálně zavraždí ka, nějakou, nějakým nožejkem tamhle. Teď ty haranti chtějí jenom mobily. Mobil, nějaký botasky a takhle. Nepopálíš palček s cigou? No ne, Lubomír Vrábel, děkujem velmi pěkně. Hmm, to je taková takzvaná atrápa. Já mám odvíkačku na cigára, rozumíš. Já jsem totiž závislá na cigárách a... Uh, uh. a... Vždycky mi to strašně dobře udělá, protože se tak jako uklidním. Já totiž dneska mám takovou nějakou náladu takovou, rozumíš, jako chvilku takhle, chvilku takhle. No, přesně tak, odvalička, mají děcko, telefon do ruky, aby měli klid. No, samozřejmě, co jsme, jim dělali, co jsme s těma dětma dělali? Jak jsme to dělali my, já to nechápu. Jak jsme to tenkrát mohli dělat my, že jsme to přežili? Přesně, kumulační Bartoš je zednář a magie je jeho učení. Ta jeho manželka měla na kusu krabice napsáno, Bůh vás nemiluje, satan ano. To jsou hajzly. No teda, Marcelko, že se nestyděj, že se nestyděj. Svině, hnusný, fuj, kumulační kamnáci si koupí radši. Já, no, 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 chodíš do knihovny. Ano, ano, Milanko, já taky, Milano. Naše děvčata dostávají na s svátkům. Vánoce jsou vždy knihy, který si vybírají sami. Lucinko, Ježíš Maria, to jste mě strašně mrzí, že to, co se to tam děje, Lucinko, bože můj. To jsme to posrali asi něco, co Lucinko, Ježíš, Ježíš Maria. Ta tu nepustila do knižnice DLN OP, co to je? Lucinko, to jste mě teda opravdu dala ráno. Takže, proto se schyluje k válce, marně všeho, marné, směj se paná co je konec milování, milenko, nadbytek Amerika primá prázdné regály, no protože to tam nikdo nedodává, protože se na to ty, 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 ty jak se jmenujou, kamionáci se na to můžou vyprdnout. Pravda, no vyhodit knihu, no to je strašný, opravdu strašný. Vždyť ale tady na, ná, na nádraží je taková ta knihovnička, kde si můžeš vzít nějakou knihu. Tam odsaď já jsem si třeba například vzala uh, taky po němcovou o dobrých lidech a tak. No to je tak smutný, já jsem se u toho tak nabrečela. Uh. Ahoj Blaženko, Blaženko má, Blaženko, bla, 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 Blaženko, blá, blá, zazpívám písničku, zazpívajte všichni se mnou písničku pro, pro Blaženku. Bla, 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 Blaženko, ty jsi naše Blaženko, ty jsi jenom naše, já jsem do taková... Roz... rozjitřená, já si připadám jako jitřenka, najitřená celá, prostě dneska jsem nějaká, jako kdybych měla krámy, nebo co, je to nějaká infekce, A kam, kam přišla ta infekce, Lucínko, jak se tam dostala ta infekce, no prdele, práce, oh, hrozný, infekce, ah, Miroslav, zdraví, Ah, je, bla, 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 ženko, len očkovaný, aha. Ježiši, Mary, se poseru. fakt jo, no to je hrozný. Přesně tak, no. Takže ta Kanada ta je plná, teďka to tam zablokujou, nebudou mít co žrát, ty lidi pochřípají, tam je mínus, já nevím, kolik tam je mínus, stupňů. Teď já taky nemám na koupí no, na půl roku dopředu, že jo, kdo by to kupoval, ty sračky, jejich, no. Hele, chcete koupit nějakou marmeládu? Ani dneska jsem, eh, no, na Blaženku není písnička, si, musíme si vymyslet, no. A Blanka, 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 u na Paloma Blanka, ale vlastně, no, vidíš, to já si musím zaspět písničku pro Blanku, no. Pro blaženku nemáme, ale pro blanku máme. Hnedka, hnedka, to dáme, počkej. Ach, bože můj. Ach, já se zblázním, fakt, že jo. Ha, neblázní, no právě, no. Víď, Lubomíre, já nevím, co se to stalo jsem mnou, taká roz, rozvrácená, jako, kdyby jako, jako keby jsem byla z rozvrácené rodiny. Pamatáte se na Čenkové děti, tak se cítím, víte čo, taká, taká jsem taká e, riadně mignutá na hlavě. Víte, co se staje? já nevím, čo, chápete to, čo, ne, nechápete ma, chápeme vůbec někdo tutaj. Pozrite, čo, čo jsem to, já jsem si prinesla ještě ani jednu knižku. Kde to je? Tuto to máme. No. A to zase som našla, to jsem zase našla na v knižnici. Aha v knižnici na nádraží a nik, nic mi neřekli v rychlosti ráno, hlavně, že vás pustili, hlavně, že tě, Lucinko, pustili domů vůbec, si tě tam mohli nechat na pokusy. Lucinko, nic si tě tam můžou nechat na pokusy, už tam nechoď. To je strašně nebezpečný, Lucinko. Oni si tam někdy takhle vyberou někoho a nechají si ho. Už tam navždycky, rozumíš? Ach, bože. Naše Blanka, ha, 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 ha. Problanku. Ale <laughs> już mam brać, to ze znać. Gystana się malna Blanka. Podka drugą blanką. Potka taki bla blasienku. a Lucinku Renatku. Potom taky přijde Marcelka a taky Kajl a Helenka. Potom Lubomír Vrabel zaspívá do srdíčka. Naše milovaná Blanka, Naše milovaná Blanka, to je prima holka, a tu máme rádi, tu máme rádi. Když se poznáš naši Blanku, Blaženku i Lucinku, poznáš taky Marcelku a Lubomíra Miriam. Da nashe Blanca, da la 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 everybody. Da nashe mila Blanca, to jest nasze milona holka. To jest mila, mot mila. A Blanca jest moć, mot mila sishataki yarmilka Andersova andersowa a lubomir, lutzinka je tam takid bila, arenatka. Na shemilovana milovana blanka to je moc milab, nasia milovana blanka. Je moc milá holka, a taky dáda, a taky verča. A všechny holky. A Boženka, Boženka, na to jsme zapomněli, no. A Boženka a taky Blanka. Bla, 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 Blaženka. Máme holky naši hymnu. A Lucinka a Renátka, Marcelka a Jaruška. No. Hm? vidíte to, jak to jde? Jarka, hele, to je zábava pro, pro masy. Rozumíš, to je masová zábava. Normálně Zuzanka Oravcová a Janička o tom zpívá krásnou milou písničku, až se všichni poserou. Já mám dneska takovou náladu šílenou. No, no, no. známe jednu blaženu, to si vezmu za ženu. Připijem si vakcínou, neuteču za jinou. Budeme spolu šťastně žít, aspoň ty tři roky. To už se chce, sice nerýbuje, ale za to je to pravda. Ne, to, je, to se rýmuje krásně. Hele, znáte tu krásnou písničku, která se vůbec nerýmuje, poslouchejte. A tam není ani jeden rým a je to trhák. Do lesička na šel mladý myslivec, pam, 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 pam. Do lesička na šel mladý myslivec. Měla ho ráda dívenka, která šla za ním do lesa. Tmavý ho měsíček svítil na cestu, když za ním kráčela, pam, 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 no a vůbec se to nerybuje a nikdo si toho za celý ty roky ani nevšim, Milano, rozumíš? Takže klidně můžeš dělat básničky absolutně bez límu. To je teďka strašně in. Měsíček svítil na cestu, když za ním kráčela e, a tiše šuměl les. Ať šeptala a dívenka mu šeptala, miláčku. Spolu pak hájem chodili do rána bílýho. Normálně to je moderní, bez rýmovačky, to se nemusí nic rýmovat, rozumíš? Divá bára, máme tady, podívej, divá bára. No, to se vůbec nerýmuje, ale jako vůbec. Já bych chtěla nahrát, ale oni mě tam nevemou. Marta je parta, to bylo ano, ano, ano. ano. To, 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 to je normální psanci této země, již z hůru psanci této země, již z hůru všichni, tak dáme si, již z jasně, co jiného? Všude, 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 všude všichni povstávají, že jo? Pan Dušek, neočkovaný k výzkumu. Ja, já, jsem vyskoumaná, já jsem vyskoumaná až až. Já jsem tak vyskoumaná, že nevím, hele. Do první, proč to proč prostě to nějak ne, nefunguje ne, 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 ne tady tohle to. No práce, tady fakt nic nefunguje. Teď jsem se naprdla, teď jsem se naprdla. Fakt, ale jo. Teď jsem slyšela od Landa, Landy Anička Marinová, krásná píseň, Anička Marinová. Já jsem to neslyšela ani, to slyšet nějak, já nevím. Já si myslím, že není nad moje písničky. Není nad moje krásné písničky. Vůbec. Tak ona. Hele, takže e, tohleto, což je to tady, e, nádherná písnička. No, jo, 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 Lucinko, jo, jo, ale nejlepší je moje. E, e, nejlepší jsou moje písničky. Jo, e, píš psanci, již vzhůru, již vz. Tak, to si hnedka dáme. Internacionála, aha, ježíš Maria. To už vidělo skoro půl milionu lidí. Půl milionu lidí hledáme nové talenty, no? To jsme se našli, teda Milano, co? Psanci a musíme se vzbouřit. Já mám, hele, my jsme měli psa, už ho nemáme, tak to už asi žádný psanci nejsme, že jo? Nemám sluch, ale jedu s váma, Jarmilko, tady nejde o žádný sluch, prostě musíme jenom chtít. No? Hele, tohle je tak dojemný. U toho se napláčete, holky, to je tak dojemný. Ne, bohužel eh, eh, to problém je v tom, Jiřinko, na to musíte mít prachy. A oni by mi tohleto vytkli. Že chci být s lidma, že chci bavit lidi. No, oni by mi to vytkli. Rozumíte? Takže to nejde. Hnedka si dáme poslední. Ježíš Maria. A tady je pan učitel. Například pan učitel. Bylo mi šest let, když se rodiče začali radit, tyrak to bude se školou. <laughs> no, no, no. U nás školy nebylo a děti museli chodit na učení do města hodinu cesty. To ne, že to vás tam tyka fracka odvezou autem. A zase si vás odvezou autem. Tenkrát se chodilo. Tenkrát se chodilo pěšky do školy. Ráno šli, večer přišli. To tady píše. To tady je černým na babílím. Na, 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 na Mně by se to chození bylo také líbilo. Děti vypravovali, jak po cestě skotačí, jak si včas jahod a borůvek z cesty do dubiny zaskočí. Jak chlapci po stromech lezou a o rozličný... No prostě, hele, bomba. Tohle to... Ne, to... Eh,

já na sebe dbám. To je vidět, ne? Já na sebe dbám. Karel totiž víte, co je strašný? On říkal, že tady bude ta debilizace, takže se musí balit. Já říkám, ty debile, nikam se nebal. Nic... Je, čau Hele, Robine, víš o tom, že bude debilizace? Robine, víš o tom, že tě odvedou? ta Černochová hlavně hledají nějaký dobrovolníky, takzvaný achotníky. Rusky se to řekne achotník. Vzdruk, vdruk a vstříčají piv, pav, oj, oj, oj ukrajiněc Ukrajinec můj. Robine, jo? Takže budeš bojovat za Československou republiku. No bojovat budeš. Co asi budeš dělat? Bojovat? No ne. Jako já nevím, snad nás vždycky budeš chránit asi, ne? No tohle to je strašně krásný. Robin, to je strašně dojemný. Ty jsi tady včera nebyl. Já jsem tady ukazovala knihy podbožený Božený Němcový, Jak je to strašně smutný. No, no normálně prostě půjdeš na vojnu do války. Co je na tom za problém? Jako já nevím. Když řekne Černochová, jdeme do války, tak jdeme do války. Dáme jim tam pár granátů a bude. Šprc má, jo, šprsgumárny Klementa Gottwalda, Tak to, to jo, to je jediný. Ta je hrozný. Ani, ani, ani svoji vlast bránit nechceš. Vánit se za váté cestě autobusy nejeli a do školky se muselo za každou cenu. Jaký autobusy? Teď bože, na němcová nikdy autobusem nejela. Rozumíte, milé? Jaký autobusy? No bylo nás ve škole 14 lavic, 8 lavic chlapců a 6 lavic dívek. Těch tam bylo jak, jak, jak psů? 140 dětí chodilo do jedné třídy. Hrozný, já jsem tam byla v té škole, co tam chodila ta, e, ta boženka. Hrozný. Pfu. O rok později přišel mladý pomocník, který učil nálé děti ve zvláštní světnici. Já seděla v třetí lavici, neboť jsem již uměla dosti obstojně číst. Začínala jsem psát a počítat jsem znala do dvacíti, když jsem do školy přišla. No chytrá holka. No, ne, neměla, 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 Boženko. To jenom tak vypadá, my jsme tady taková bublina, Boženko. My jsme tady taková bublina, to chce někoho, kdo je, jo? Já už jsem si svoje zkusila a zjistila jsem, že to, ale jako je to dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Jo, takže to, Robine, bude tady ta debilizace, tak se laskavě zbal, vem tam tu svoji, ty svoje krémíčky, jo, a ups, na Ukrajinu. A chceš-li vědět, co je dřina, kup si Ukrajina. Musíš nás hájit, Robine. Nikdo to tady za nás neudělá. Liduška taky. Nás bílé má hnat do války nějaká neče. Jo, no, támo, slimáčku. A to je, že je půjdu bojovat, no. No, to je, to je strašný. Takže posloucháme. Vychutnejte si Ugo Box Pro až 43%. Jedině na dámy jídlo. Takže pozor. Uvidíme, jestli to tam bude. Jak to, že to nehraje? Ono to nehraje. Předčítala, že? Ukrajin se měl a já si na to můžu vyslat, ať tam je myslíš, když si to vymyslela. No, <laughs> to si říkáme všichni. No jo, to bych mohla něco předčítat. No prčic, ono to nehraje. Jak to, že to nehraje? Jo, Strauss, tak je tady Johan Strauss. Ono to nehraje, normálně to přestalo hrát, přestalo to fungovat. Normálně to tady přistává všichni. Hele, tady přistávají všechny mezi normálně. Všechno. To bychom si zahá... zabalili kápe, že tady nuží, že debil, případě debilze. Tak, už i tady v ČR výjíždějí kamiony, hurá! No ještě, že si to nevolil. No? To si piš, to buď rád. To buď ti rád. To bys teďka si čuměl na sebe jako na debila pěknýho, co? Stejně by mě zajímalo, koho si volil. Hmm. Ale tak to je jedno, to je tvoje věc. To je, heleď, to je absolutně tvoje intimní věc. Chodám. To se mušle na krku. To už asi jde to. Jo, ne, no, takový něco, to, aby to bylo. A vy, Maria, nemůžu. Krásné korálky, děkuji, lidio. Ruskou hymnu si dáme na uzavření tohoto krásného vzpomínkového večera. E, jo, ať tam jedou, ať tam jedou, ať tam jedou, Milano, že jo, debili to jsou, to jsou debilí. Já měla sen, já, Lidia, pozor, já měla sen. Olas, se jen ten krásný sen srdce mi opil před osmi lety. Rusy a Číňani napadli Ameriku a já jsem utíkala a schovávala jsem se a oni mě nenašli, Lidio nenašli. Ano, hele, jenom, že problém je ten, že Andrej Babiš jim to souhlasí a budeš muset narukovat. Rubine, ty budeš muset narukovat. Ale fakt, no. To vůbec jako... Je Dáša, čau, ahoj, jsem ráda, že tě vidím, dlouho jsme se neviděli, my jsme spolu seděli jednou v kriminále s Dášou asi 14 dní, já teda trošku, ona tam byla asi dva měsíce, Dáša, já teda jenom krátce. Já jsem tam byla za to, za politický názory Dáša tam byla za sprodevěru. <laughs> ruská, ruská ruleta. Jo, <laughs> si pak dáme tu hymnu na konec. Za tu písničku. Ne, víte, to je normálně na YouTube, rozumíš? Děkuji, debilí, jenom debilí, možná je jim teď dobře. To je hrozný, Aničko, veď. Sajus, dáme, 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 sajus, ale ještě chviličku. Děkuji, děkuji, ještě chviličku. Všecko, to je bude zítra. Blanko, to bude zejtra, já tady budu podťatá normálně, vyset na stromě. <laughs> ah. A vidíte to ještě, pořád jsem zdravá. <coughs> jo, nic, žádný COVID, žádný megafon, nic. No dobře, tak a ta taky, ježíš Maria, no to je vůbec největší. Ta vstávaj stranu, ježíš Maria, ježíš Maria. Kristová noha. Ježíš Maria, vstávaj, no to je strašný. Ježíš Maria. Кристовануха и Шишим, Мария. Боже мой, Боже мой. война народная, священная война. Пусть ярость благодарная скипает.

Takže já si myslím, pánové a dámy, že takovouhle takovou válku nikdo nechce. Já když to vidím, co Milošku a Robiné, nechceme válku. Tak nevím, proč ty Rusy někdo provokuje absolutní debily. Milošku, no, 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 zítra mám narozeniny, ty taky, jo, yeah. no to se možeme oba dva, každý někde jinde na štěstí, to bychom po sobě potom lezli, to je blbý, rozumíš. Boženka, ano, zdravíčko, díky, Nestihnes. já nevím, jestli budu vysílat, protože já budu normálně, hele, normálně budu rozložená na prvočísla. Hele, ta holky, já se taky umím ožrat. Já se taky umím ožrat, rozumíš? Ne že, ne, že ne? Ne, že ne? Aha. Počkej, co to? Aha, to se mi taky líbí. Blanka má vždycky takový e, nápady. Takže toto to, to, to je hezký, hezký. Mm -hmm. Protože že přece jenom to jsou, to jsou prostě, to jsou skvosty. Milošku, no, mám narozeniny. Při, hele, boženko, ono se nás to nevyhne. Přesně. Každý, kdo nemá představu, co je vojna, ať tam jde první, ať ta Černochová jde jako první, ať jde jako první, no ne. Kde to je? To hrozný, my jsou úplně debilní. Krásné narod. No Karel, Karel už chtěl normálně tu debilizaci si to. Už, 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 si bublíkal maskáče, že jde, Karel už chtěl jít, já jsem mu řekla, lehni, lehni, prosím tě, já jsem mu řekla, lehni, on poslouchá na slovo Karel, Karel je jako Bernardín, dá si tři, čtyři piva, lehne a chrápe, rozumíš, takže dáme tady tu naši... No, 30. Přesně tak, končí to úplně přesně. Pusť, budu já. <laughs> já tady budu navždycky. No, my jsme se to taky učili ve škole přeci. Všichni se to učili. Taky děkuji k narození nám. Ale Pogočeva asi ne, protože my máme tady takový ty komunistický sajrajty. A nám se to líbí, děkuji. Zítra je 29. A jo, tak já mám v neděli. Ježíš Maria. Ah, já myslím, že už je zítra 30. protože Honza už mi týden říká, že mám narozeniny. Šťastné narozeniny, šťastné narozeniny, ty máš, kluku náš, tak to je, tak já to mám až, až, v neděli 30. Dokážeme by být velmi kreativní, je nás mnoho, kteří přispíváme do umění, no, ale umění se nenažereš. <laughs> A tak jsem si pořídila kvůli tomu slepice. Až bude ten blackout, tak přece jenom ty slepice nepotřebujou žádnou elektřinu, že jo? Tak 31. Ano, já mám o dva dní narozeniny. No vidíte to, já mám 30. Ty máš 31. nebo tři, já nevím. To je strašně, ty narozeniny mě takhle lezou na nervy. Mě to leze na nervy, protože to je strašný. Teď. To, to letí to normálně, to letí. Já jako žák jsem se nikdy nemohla účastnit schůzí, kde se tyto písničky zpívaly důchodcům, nebo nevím komu. Byla jsem potrestaná, protože jsem nebyla pionýr, jak já jsem vděčná svým moudrým rodičům, Milano. Bylo to pěkný. My, protože moji rodiči byli vyhozený ze strany, v 69. Ale byly to krásný, protože ty písničky prostě jsou naše mládí. V hudbě, až budeme starý, až budeme mít ty Alzheimery, tak si budeme pamatovat jenom tohleto, pust si kdá a potom ještě si budeme pamatovat to, takový to ještě jedno, takový dvě písničky, tři si maximálně budeme pamatovat. Protože co taky, že jo? Co taky jinýho? Královské menu z Burger King s 50% slevou je jen za 199 je jedině na dáme jídlo. Ah. A takovýhle, ježiš, to je bomba. Soy tractorista. Že to jsou bomby. Tenkrát se jeli bomby. To te, dneska mi to nikdo nenatočil. To jsou orchestry, obrovský orchestry. Kdo to tenkrát vůbec nahrál? K, K, Pavel Kůr, kdo to, kdo to, nahrál? Mraky toho nahráli. Celý pochod rudých námořníků, kupředu levá. Ja, pozor, já si si Já To je jenom kousek. On, on hraje, on umí. Hele, já jsem viděla Putina. On normálně, hele. On plave s delfínama. Jezdí na koni. Má černý pásek v džudu potom je, je, jezdí na takových těch, na tanku, lítá letadlama, tryskáčema, prostě všecko, on dělá všecko. Ten chlap dělá všecko. Ten Vladimir Vladimirovič Putin. Jo, To bylo to je šikovnej chlap, to je šikovnej bábušky, co bábušky. Byla jsem vedoucí politického knihku a nikdo, nikdo mě nenutil vstoupit do strany. Prostě jste to uměla a bylo to Milano, že jo? Úžasný. Tiktok, super, no, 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 hraje hokej, no. ano, hokej, hokej, taky jsi to viděla, Blanko, no. na paloma Blanka, naše kamarádka Blanka. No, hrozně, fakt já nevím, co si na něj kdo stěžuje. Co umí ten Biden, úplný hovno, nic, nic neumí, nic neumí. Ten Biden nic neumí, opravdu ne, to je debil, to je absolutní uh, kretén ten Biden. Huh? A všichni, on je to Vladimír Vladimirovič Putin. Hm? Simpoš, to je strašný simpoš, holky. Neuvěřitelný, jako fakt. A pak se mě líbí, když on vypráví těm svým eh, Grémium, přijdou tam tam všichni, sál, plenární, zasedání, jako kdyby byly tamhle ve fučikárně, nebo nebo eh, v tom domě dům kultury, eh, kultury a oddechu, jo, sál jako kráva, on tam vypráví jim, tak podívejte si, tak takhle to nepůjde, mm -mm, mm -mm, takhle, to ne, takhle se s náma západ vytírat prdel nebude, to teda ne, stojí nám u hranic a my máme dělat jakože nic. Ne, to se rýmuje, stojí nám u hranici, my máme dělat jako by nic, tak to ne. Hrozný, takže no, fialka hraje úplně vyloženě, to jsou debily, to jsou debily, to jsou debili. Takže čo, co si budeme po, -po, -po -povedať? No nie. Nýmandi, to jsou nýmandi, úplný nýmandi. Hovada, hovada, hovádka ze Slovenska, takže to. No samozřejmě, že to má Putin srovnaný, to není žádný magor. Kdyby to neměl srovnaný, tak už to tady je srovnaný se zemí. Chápete to, jo? To už by tady nikdo nebyl. Hele, já nevím, má Rusko atomové zbraně? Má, ne? A vůbec ten to, ten má zbraní, že kdyby, to jeden, kdyby střílel jeden den, jo? tak to tady srovná se zemí, až do Berlína by to doletělo. Kdyby Biden napustili, tak by jim někam spadl, no. Debil, ve strašný kretén, debil, debil. Já doufám, že mě Amerika slyší, kretén. No, chce chránit, bránit svoji zem, rusové, víte, co mě sere? jak na to a tyhle ty všichni kreténi vykládají, jak oni chtějí válku. Němci se s Rusama kamarádičkujou, nemyslíte si, že ne? Mm. berou si od nich zboží, berou si od nich plyn, jo? A jenom my Češi, ne my, ta naše debilní vláda dělá, jako, že jim pošlou zbraně Ukrajině, no to je prdali. No to, to nevymyslíš, to prostě nevymyslíš. Putin, no, eh, měl by nás pozvat do těch všech svých sít, zatím spousta jeho lidí nemá ani na chleba. Miloši, a u nás je to lepší, a v Americe je to lepší? A v Kanadě je to lepší? Ne, a-a. Vůbec si z toho nedělej, vůbec si nedělej žádný iluze, že by v Americe nebyli chudáci, co nemají co žrát, co nemají na svoji ne, tu léčbu. Vždyť tam nemají ani pořádný pojištění v té Americe. A Tomky má hlavně na schovaných ponorkách američani neví, kde ponorky jsou. Já doufám, že nás je normální fůra, no, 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 no. Vyť, heleď, Milošku, e, to, že je malej, jak je vidět, tak on z toho žádný komplexy nemá. to Kdyby to byl Biden, tak už je válka nahned. Je válka nahned. Když tam byl Trump, to byl taky chlap, taky neměl žádný uh, ty uh, komplexy. Se dohodli, nebude válka, poprdeli, nic, válčit nebudem. Přijde tam Biden, ta svině zasraná a už bude válka. A čem jim tam kráva jedna, ona jim tam přibrukuje. Že to pošle tam těm, těm, těm imbecilům. No. Hele, ty děláš, jako kdyby Fiala neměl, anebo eh, ten, eh, ten nahrabanec, vyhrabanec, eh, ten Bartoš. Hm? Má teďka tři posty. Ministr, zástupce něčeho a ještě poslanec. A nechce se vzát ani jednoho. Svině jedna hnusná. Hm? Pirátská. Ale víš co, vůbec. Vůbec se do, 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 do něho neser. Já válku nechci. Je velký duchem? Ano, ano, samozřejmě. Nemá! No, a prosím tě, nech toho. Jaký fotit Teď ho u toho? to On u toho není nafotcený, to jsou filmy. Hele, viděl jsi ho, jak vlezl do té vody, když všude sníh, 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 sníh. A on se ponořil, abych tam nevlezla ani za milion. Možná za milion, jo, ale on. Uh, ne, já ži... To je vidět, vidět. Já vím, já chápu, já to chápu, milošku, já jsem to pochopila ty nemáš rád Putina a já nemám ráda tu cuchtu jednu. Tu Andulku. A ona je hodná, ona může být hodná. Takže jsme si kvit, výborně. My jsme že zba... Blanko, že jsi to pochopila taky. Blanka to taky pochopila. Hele, nemá mindráky, protože kdyby měl mindráky, tak je tady válka nahned. Nahned. To je právě to. Co eh, ti natočím taky a bude ti přitom... No tak, tak tam skoč, já tě chci vidět teďka. On je tady jenom teda nula, jedna, plus jedna, ale on tam má takhle sněhu, takhle sněhu, a komu já to vyprávím, komu já to vyprávím. Ať je to jak chce, ale Putin je ten, který drží světový mír. Přesně tak. Přesně tak. Má nervy ze železa. Cuchta je cuchta, přesně. Co si budeme povídat, Marcelko? No ne, ty taky víš, o kom mluvím, že jo? Mě no. to uklidňuje, ta cigareta, no. Opravdu, ale zdražili mi to o pět korun, budou zdražovat, no, nechtějí, nechtějí mi to dopřát, no. A takže, takže tak. Jo, je to frajer. Každý má svý favority, že jo. Můj favorit je No, no, k čemu by vám byl milion, když nám stejně všechno ukradnou, no to si pište na milano. Ještě tady, že tady na tom světě putin je, už bychom tu nebyli. Jo, přesně Milana chce, abys to nafotil milošku bez trenek. Abychom viděli, jaká je zima. Jestli je zima taková, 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 anebo taková. My chceme tu zimu vidět. Nikdo nechceme válku a kdo ji chce, tak ať si vleze mezi boxery a nechá se zmlátit. Ještě, že ten Putin pracoval v... No, samozřejmě, samozřejmě, že pracoval v KGB. kde jinde by měl pracovat, kde by se tohleto naučil všechno. Černochová, druhá, Parkanová, vojáci v první linii, strašný. My víme, že pracoval v KGB. To je jako, když někdo pracuje tamhle pro FBI, nebo Mossad, nebo whatever, who cares, to nejí, KGB nejsou žádný bl blbečci. Hele, ty mají prošpikovanou Ameriku. Amerika je prošpikovaná KGB. KGB jsou všude. Nebo to jak se jmenuje, uh, izraelská Mossad a ještě tam, no to je jedno. Furt lepší KGB než nějaký debil. než debilizace. <laughs> Ale mě nenasereš, rozumíš? Ale takhle. Moudost přichází s věkem stejně jako demence, ale nikdy nevíte, co bude rychlejší. No já, já doufám, že u mě je Ježíš Maria. Aha. To už se tady jsem hodinu a skoro půl. No jo. Takže, helice, když bylo No, přesně, Merklice a štázy. Když pracovala pro štázi, štát si policaj. Co si budeme, hele, co si budeme povědat? No, no. Udělal ze sebe novodového diktátora, jak si pěkně upravil zákon. No a samozřejmě, a kdo by, kdo by, to měl dělat jiný, Milošku, kdo by to měl dělat jiný? Ukaž mi jednoho, který by to měl dělat. Teď by tady byla válka nahned. Ty chceš Milošku válku znát? Jo, co jako? Já nevím, já mu to vůbec neberu za zlý. Vůbec mu to neberu za zlý. Když si Biden mohl ty volby e, sfalšovat, tak proč by si Putin nemohl udělat nějaký zákon sem a zákon tam? A když naše vláda chce udělat nějaký pandemický zákon vykurvený, prosím tě, Miloši, vůbec, prosím tě, vůbec na to nehleď. Že to jsou frky, no? Nemáš ráda pekarová, pekarová. Kdo ji má rád? Kdo, jí má, kdo má pekarovou rád? Válčí stále kde? Ukaž mi, kde, mi, kde válčí. A i kdyby Amerika neválčí snad? Amerika nikde není. V Afghánistánu tam nechali postřílet svých 13 těch. 13 vlastních vojáků a ten Biden nejde proti vlastním lidem? Prosím tě, srovnej si Bidena a Putina koukni na to. Já doufám, že se střízlivý a koukni na to střízlivýma očima, na to, co říká, dělá Biden, jak podvádí svoje lidi. Jo? A co dělá Putin? Vůbec se neserte do Ruska. A co nám je potom? Co nám je navíc? Navíc, co nám je potom? Merkrice se přece s Putinem zná z dob, o kterých se těm mladším ani nesní. No samozřejmě, to jsou kamoši. Jo, Joe Biden, svině USA, no Toran, Majinko, no samozřejmě, lidi je to v prdeli. Co si budeme povídat, o kom se tady bavíme? Ano, Amerika přeci pomáhá s demokracií, Moniko. Jo, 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 to je dobrý, ten je dobrý, ten je dobrý, ten se ti Moniko poved. Ten se, ten se poved. To je, já jsem na začátku říkala, tenhle ten krásný Ford, jak pedofil a vrah sedějí v báru nebo vlezou do baru. Jo? To ještě není celý. Pedofil a vrah vlezou do baru, ale nevočkovaný tam nemůže. Hrozný. Že jo, Moniko, já si taky myslím, že jsem absolutně perfektní. Takže ne, vůbec, ale Putin, pohodička, klídek, umí hrát na piano, umí zpívat, rozumí si s, s delfínama, Lítá s těhačkou má černej tamhle ten, oh, schodí ho, pff. samozřejmě, že to je to trošičku, no a co jako? Teď ještě aby ne. Vždyť je to frajer, je to frajer, já bych ženská, tak hnedka normálně. Jako, jako že nejsem teda. <laughs> já si někdy připadám spíš jako, nevím, jako, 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 připadám si tak trošku jako člověk. Občas i. Já teda nic proti vám nemám. Ale já si někdy připadám jako člověk. Ale někdy mi připadá, že mě nikdo nechápe. Například Miloš ten mě nechápe vůbec. Ten mě vůbec nechápe. Sice, sice mi maže medy, maže mi medy, jak já, jako já, jak já jsem jako, e, kreativní. A ono hovno. Takže asi tak. No. Já nevím, jak si přítělo. Chápete to? Takže máme hodinu 27, minut 23, 24, 25, vysíláme. Hele, ten čas tiká, tik, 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 tik. To 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hele, jednou to tikne, tak pod ní. Stačí COVID, začne válka, to snad ne. Skončí COVID, začne válka. Aničku, klidně. Protože, a to se opakuju, to už jsem říkala včera, řeknu to ještě jednou. Jeden pán, který se stará o nějaké energie a dělá teplárny, no není teplouš, pracuje u tepláren, rozumíš jo? To není nic proti teploušům, ten pán, pán pracuje u tepláren. Tak říkal, že není otázka toho, jestli bude blackout ale už jenom kdy. Ja. Amerika se cpe pořád na naší polokouli, všude tady bojuje, u nich nic. Přesně tak, je Putin ženatý, proto viděl někdo jeho ženu. Ne, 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 jeho ženu myslím nikdo neviděl, ale asi je ženatý. Myslím, že jo. Já si teda jako člověk, já si teda jako člověk nepřipadám, přece kdybych byla člověk, tak můžu normálně žít, jo, Milano. A proto taky říkám, že to je, no necpe se, kam by se spalo? Řekni mi, podívej se na mapu, kde je přítomná americká armáda po světě. Jo, v Americe, teda v Americe, chci říct. V Evropě je americká armáda, v Polsku je, v Německu jsou, mají všude tady po Evropě základny. Mají rusové po Evropě, tady v Německu nebo v České republice, mají oni tady svoje základny? Pojdej. hele, hle. Hmm? No, Američani mají v Evropě svoje základy, chtějí do Polska, chtějí na Slovensko mít uh, tyhle to, všechno out, jasně. A tomu se říká skryté otroctví. Jo, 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 jo. jo. Chápeš jo? Teď se nikam, mám tě rád, protože vše je o diskuzi, ale pochopit, vyslechnu si rád jiné názor, i když s ním nemusím souhlasit, ale rád poslouchám. To se právě divím, <laughs> protože ten je blásinec, tohle to je blásinec tady. Všude a je jim to málo, přesně. Jsou, ty američani jsou všude. Jsou Afganistan, Sýrie, Afrika, Bůh ví, kde tam, Dálný východ, Blízký východ, Dálný východ, na východě, na západ, jsou prostě všude. Ve Francii jsou, v Německu, ten Ramstein tam, že jo, máj. No, nevím. No vidíte Danuško, takže si budeme pěstovat covid, abychom oddalili válku. Primula jen oddaluje válku, a po covidu bude hrůza. Já se posadu. Blanka, yeah. Jo, vyvážej demokracii, jo. Vždycky přesvědčej, hele, když američani rozesvali, co mohli. Větnam, tam byli 20 let. Afganistán, Syrie, Irak, Irán. Nevím, nevím, protože to nesleduju, protože to je brutální. A ještě, ještě si udělali eh, 11. 11. září, svrhli si, oni sami, sami si, ty, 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 ty dvojčata, to si totiž co? Udělali sami. To byl totiž kontrolovaný výbuch jo, těch, těch dvojčat. A nikdo mi nevymluví, že ne. Nikdo. To je jasný. A na měsíci taky nebyli. Jo, Amerika rozesrala Ukrajinu, aby se dostala k Rusům, hold jim to nevyšlo a serou do toho dál. Jo, no, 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 jo, jo, jo. Takže jako Amerika to je v prdeli, to je divadlo, to je divadlo. A ten, jak říkám, 11. září, to už je jako samo o sobě. To je zločin samo o sobě. Oni schoděj ty Jo, ano, oni si myslí, že jsou ředitel, ředitelka země koule. USA je ředitelka země koule. Přitom to jsou původně Evropani. Víte, co jsem slyšela? Že za 300 let, 300 let nebo 200 let, já nevím, jak tam dlouho jsou, kdy oni byli vůbec, takže oni prej zabili 100 milionů. Poslouchejte mě. Ty Američani od Kolumba za tu, za tu dobu prej zavraždili, 100 milionů indiánů původního obyvatelstva. Kurvy strašný. Hele, to nejde, zatím nikdo nevinozí jinou formu politiky, my všichni vidíme, že v tom, všude je to staj... samozřejmě všude je to stejný bordel. Ukrajinci prodávají černozem? Wow, wow, a komu nám ne? My tady máme, Dežiš, Maria. Vždyť Amici nikdy v životě nešlo o nic jiného, než si podrobit naprosto všechny státy. Já, no, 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 no. To je divný. To je strašný, ne? Ta představa. To je divný. Mimozemšťaní, že nás můžou zachránit. Já jsem včera viděla jednoho, ten byl úplně mimo, úplně mimo. Irenko, děkuju. Úplně byl mimo. To byl nějaký mimozemšťan. Bož ale jako kára. Říká paní, nevíte, kolik je hodin? A říkám, no nevím, byli jsme možná lítra oba, ale on vůbec nevěděl, kolik je hodin, nevím, přesně, a přitom na to 11. září skočila většina lidí, protože my lidi si to neumíme představit. My jsme si to neuměli představit. Teď už jo, teď už si to představit umím. Ne všichni tomu věří, ne všichni to, po... ne věří, ne všichni to pochopili, Jezdí do Německa vagóny s hlínou. No to snad není pravda. To je Tak, když chtěj, heleď, co nám je potom? Co nám je potom? Ne? Nakonec můžou prodávat i, i svoje haranty. Hm? Nebo krev, je jejich krev, takhle jako vycedíme krev do nějakých kontejnerů, pošleme to do Německa. Why not? Proč ne, že jo? Nebo tak něco. Rozumíš, Blanko? Chápeš? Jo, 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 jo. Alenko, děkuju. No hrozný. Hrozný bordel, Alenko Hofmanová. Co? Je to bordel. Je to v prdeli. Takže každý, kdo měl oči, tak pochopil, že ten 11. september, 11. září, kontrolovaný, kontrolovaný Odpal dvou budov, no, no to nevymyslíš, to jako ani nemáš schopnost vymyslet, přesně tak, jako vymysleli ten, ten covid, to je vymyšlený, to je vymyšlený, to mě nikdo nevymyslí, ne, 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 nevymluví, ahoj Haníčko Vaňková, to mě nikdo nevymluví, že to není vymyšlený na nás, to je habadůra. Habadůra. Přitom by si Němci pomohli jen tím, že by kompostovali bioodpad. No, ano, bioodpad, klidně. Ministrně obrany, když ženy můžou vládnout pánům v té naší početné armádě, to asi vyhovuje. To je perverzní, Milado, to je perverzní. A dávno prodávají orgány. No, to si piš. To si piš. To je v prčicích. Vidíte ty blbý lidi, co píší, nezažili ani ne, neviděli vojenské filmy, včera vzpomínkali holokaustu a odpoledne Fiala pošle zbraně pro Ukrajinu, co nemá, nic ne, co s nima, nic nemáme, Ukrajina není ani EU, ani v NATO a my budeme s nima. No hrozný. Hele aničko Prokopová, to nevymyslíš. Přesně, co je Amerika? Různé národnostní skupiny, i indiáni tam mají geny. No. Indiáni jsou původní obyvatelstvo, to oni skoro vyvražděli. Já bydlím u náchoda, takže asi daleko. Mocenská posedlost, to je očtu běží, závislost na moci je podle doktora Koukolíka horší než závislost na drogách nebo alkoholu, přesně tak. To si taky myslím. Jednou tam do toho šlápneš a už jedeš, už jedeš. A víte, co je strašně zajímavé? Že čím studovanější jako třeba Lékaři, právníci, doktoráty měli všichni. A co dělali? Zabíjeli. V koncentračních táborech židy, vis, mengele a další lékaři. Čili se vysokoškoláci, prostě to, to, to nepochopíš, vysokoškoláci se podílejí na zvěrstvech. Regulérně se vysokoškoláci podíleli a podílejí i nadále na zvěrstvech na lidech a na dětech. A to ty vakcíny jsou, ať si to někdo přizná nebo nepřizná. To, že to neublíží všem, neznamená, že není dostatek těch lidí a dětí, které na to umřou, anebo budou mít následky na celý život. Čili lidi s diplomem vraždějí lidi. Bez problémů, Vůbec jako nemrknou. Vůbec nemrknou. Ani vokem nemrknou. Nepochopíš. To nepochopíš. Obyvatelstvo v Praze slouží režimu. No. Žatec, no. Tenhle systém, říká Lenka, musí padnout, nejde už opravit, bude to ještě hodně bolet, bude to stát hodně krve, bohužel ano, ano Lenko, ano, ano, bude, bohužel, pravděpodobně, se vší určitostí stoprocentně možná, Bůh ví, asi to prostě nebude, nebude to dobrý. Nezávidím matkám, který mají malý teďka děti nebo přivádějí, protože děti se rodějí i ve válce samozřejmě. Děti se budou pořád rodit. God dank. Díky bohu. A jo, pražáci byli vždycky stát ve státě. Tatínek tam byl a říkal, co se tam všechno dělo. Nikdo nechtějte se tam dostat. Boženko, boženko, nechceme. To si píš, že nechceme. Protože my, i když jsme to nezažili, tak eh, si to z těch filmů, knih, svědectví umíme jakž tak představit, že víme, že tohle na vlastní kůži zažít nechceme. Jsme pokusní králíky Boženko a ani já nechci zažít na vlastní kůži to, o čem my povídají lidé, kteří si tu vakcínu nechali dát a e, mají potom různý všelijaký problémy, umírají, bla, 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 časavky a tak dál, a tak A no to vůbec, to je, to je strašný, Alenko, to je tortura, to je normálně tortura. Vakcíny, podívejte se na americký systém, před Systém hlášení vers. Pravým tlačítkem myšil ze přiložit do češtiny podrobné rozepsání jednotlivých hlášení. Hlášť přes 22 000 mrtvých vakcíny. Oh my God. He? Proč to nehlásí, proč to ten debilům neřeknou v rádiu a v, v televizi denně, kolik umřelo na vakcínu? Ten adrenochnom dostávají z dětské krve. Alenko strašný. Jsou to normálně zrůdy. No. Naprosto no Bush byl na Guantanámu před třemi týdny popraven za plánování Bush a už na dvojčata a víte, jak to dělají to, aby v 70. jako vypadali jako na 30. No jasně. Ano, ano. Hrozný. Hrozný. Ten adrenochrom, jo. jedna hlavička a půl miliardy dolarů. No, to asi ne, ale půl milionu asi jo. My jsme hele, Já vám řeknu, je to v prdeli. Jako, když se člověk zamyslí nad tou hru so strašnou realitou, tak opravdu je lepší si číst Boženu, Protože i ta tehdejší doba byla strašná, to jako, lidi to, my, my to vidíme romanticky, že jo, ale nebyla to prdel. Lidi se dožívali 35, 40 let, ženská po 10, 5, 12 dětech, Teď měli haranta jednoho za druhým, polovina z toho umřela. Ta božena je ze 13 dětí jako první a jenom 6 jich nějak přežilo. A božena sama měla čtyři děti, v sedmnácti se vdávala, v osmnácti měla první dítě, jo, a hned po sobě to šlo, bum, bum, bum. Šest, čtyři, tři, jedna, jedna. Strašný. Právě nic se nedozvíme, Moniko, ne. No, je to strašný. Praha je opravdu šílená, bojím se tam už jezdit, ale musím, když tam nějaká demonstrace. Milano, děkuju, že, že to... Pouze a naprosto všichni i na ulicích s náhůbkem na tlamě. Kreténi. To jsou kurvy. Debilní. Úplný dementi. Úplný dementi. Milan, jsem ráda, že tam jezdíš, protože já už tam nejezdím. Já na to nemám nervy. Je to daleko, 150 kilometrů. A já jsem protestovala proti ilegální migraci. Jak je vidět, je tady Rakušan. A budeme tady mít, já nevím, odkaď přijdou, jestli přijdou ty migranti, uprchlíci, uprchlíci z Ukrajiny a nebo z Ugandy, nebo odkaď přijdou. Máme svět takový, jaký jsme ho měli, chtěli mít. Všichni do jednoho ten svět tvoříme, Lenko, máš pravdu. Někdo nechce, ale bohužel jsme součást toho velkého celku. No. Nejhorší je, že o dobrých lidech si už člověk Může přečíst jen v románě. Oh, to jo, to jo. Takhle to je. Hm. Takhle to je, takhle to je. Je to teda tak strašně smutný. Já, když jsem některé věci četla, tak jsem opravdu brečela. A nebo když čtu nějaký pasáže z, z té boženy, jak ona právě, prostě, jako, jaká ona byla patriotka, jak chtěla prodávat knihy lidem, dávat jim vědomosti, aby holky chodily do škol, aby měli lepší vzdělání a aby byly patriotky a to o tom svém čežství aby vyprávěli i svým dětem. Jo, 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 no zejmě se nechá ráda, Anja obohatit rádí, to dopřejeme, jo, jo, jo. Nemám na to také nervy, ale svědomí mi nedá. Musím jezdit, i když je to velmi, ale velmi potupné. Milano, uh, heleď, není, já myslím, že potupné snadné. Potupné snadné. Ano, víme, Čína se spojuje s Putinem, no samozřejmě, přece se nebude Čína s tím kreténem Bidenem dávat dohromady. Kdyby tam byl Putin, tak, ne, kdyby tam byl Trump, tak je klid tak je klid. Neby, nebylo by tady žádný harašení zbraní, proto ho tam nechtějí, protože oni chtějí válku a Trump válku nechce, no tak tam si dali Bajdna a uděláme válku. Zesmutněla jste, asi se vrátíme k Putinovi a Bidenovi. No ne, nezesmutněla, ne, protože je realita, že jo, protože budeme tady mít mobilizaci, já tomu říkám debilizace, mobilizace a tady kluci e, z toho z našeho streamu, bohužel půjdou do války. Dostanou povolávací rozkaz a jedou na Berlín, na Kiev. Nebo kam, kam, kam je, jo, kam, je čer, kam jim Černochová řekne, tak tam oni pojedou. Hlavně ty piráti. Jsem zvědavá, jak si sjednají nějaký pirátský autobus. Teď určitě mají piráti, mají přece takový ty eh, to, autobusy, ne, No a pojedou na Ukrajinu. Šlapacejma autičkama asi nebo co. A teď našim dětem brání, aby se vzdělávali. Ano. A ještě je zdebilňují, zdebilňují, nechávají jim roušky, aby, aby to byly jo úplný kreténi. Oni z těch našich malých spratků debilních udělají kretény a idioty. Hm? Protože si říkají, proč ne? Věřím, že na světě je spousta hodných lidí, jen o nich nevíme. Věřím, že to dáme a svět bude zase krásný. Lenko, děkujeme za pozitivní myšlenku. Bože Němcová to byl někdo dnešní. Někdo dnešní ženy jsou buď to ochrané ochranné strachy, ale pořádný než chlapy, anebo vůbec neznají Boženu Němcovou. Jsou to hrozný primitivy. Hrozný primitivy. A čím víc o ní čtu, čím tím víc zírám. To zíráte, co oni, ní poníšla normálně tajná policie, poboženě Němcový, neměla ani vindru, napsala miliardu toho. Už vidím, kde je po válce, možná se chytnou. Napsala toho mraky, jo, a hlavně těch dopisů. Ty dopisy skoro to je jako román. To se čte jako romány. A, a těch myšlenek krásných o, o krásném světě. Ona byla určitě jako... Eh, my máme 22 tisíc vojáků? Kde bychom sebrali 22 tisíc vojáků? To teda nevím. Zatímco tady bude snaha bránit zemi aspoň legálními vlastníky zbraní. Já se posadu. Já se poseru. Budou možnosti, budou mobilizovat fábie. <laughs> jo, jo, ne, tady nemá nikdo zbrojní, prosím tě. To je hrozný. Piráti a jedou třeba do prdele. A nemyslím tím Prahu. Jo. Tak jo, hele, bylo s váma tady dneska fajn. Jak říkám, připravujme se na tu mobilizaci protože pravděpodobně k tomu dojde a paní Černochová vůbec nechápu tu ženskou, jako jak si tohle ona může mít to, jako vzít na svědomí. Ženské by na takových postech vůbec neměly být. Ona teda určitě ne, jako. Ta vůbec neví, která by je. Přitom ona se strašně dlouho chystala na to ministerstvo války, ale jako to není dobrý. Napsala babičku v době, kdy jí bylo nejhůř a nejvíc trpěla. Člověk si uvědomuje až dnes, a to opravdu, že vzpomínky třeba u babičky, pokud byly pohádkové, pomáhají. Ano, ano, ano. Máme podplukovníky a poručíky vojáků málo. Právě, já si myslím, že tam nebude nikdo, kdo by chtěl jako do první to linie. Jindro, jindro, půjdeš do první linie? Jindra, máme tady nějakého jindru. Kdyby ty prchy dali dětem, pak je, kde je bída a hlad? Jo a víte o tom, že naše jídelny musí zdražovat obědy a minimálně 10 300 dětí musí dostávat od nějakých organizací příspěvky na jídlo, protože jim to rodiče nemůžou do toho a kde máte napuchnuté pery, to je imperialismus. Bože. Jirenko, kde jaký pery, já nemám. Svědomí nemají, pochybují, že to jsou vůbec lidi, nemají. Nemají svědomí. Ta Černochová s tou svou provokací a s tím ministrem zahraničí. Ano, ano, to se nediv, je potřeba týhle soudružce nasypat. Ta je normálně pro Bruselská, pro USA a vůbec nekouká na to, že do čeho nás zatahuje, do jakého průseru a nás starý dobře, ale naše děti. A tady Zuzanka dává nějaký recept, naše děti. Ona, já nevím, jestli má děti nebo nemá, nebo jestli ty děti jsou jí oprdele všechny, nebo já to nechápu. Ne, Okamura dobrý, já mu věřím, jo, když tam nikdo jiný není. A je celou dobu, celou dobu říká furt to stejný, ne, Okamura. Hele, někomu věřit musíme. Takže já mu věřím, když mě zklame, zklame, nesklame, nesklame. Ano, a není jich málo, Mileno, Milano, nebo Mileno. Jo, těch dětí je tady, jak říkám, já, si, já, já, to poslouchám, 10 300 dětí, jenom těch, kteří to opravdu jsou podchycený a dostávají peníze, škola dostane peníze, ty haranti dostanou ty obědy zdarma. Jo? Asi třeba ty svoje děti nemají rádi. No, říká si ty spratku jeden. <tak>, tak já tě pošlu, tady ti zařídím válku. Chceš válku, chceš válku, chceš? Pojď ven pojď ven, pojď ven, pojď ven, Tak jo, holky, mějte se krásně. Hodina 51 minut. No, jak jsme mohli dopustit, že světu tu vládne pár psychopatrů, ta psychopatů a my se jich bojíme, jo? Protože víš, proč se jich bojíme? Protože jsou nebezpeční. Jsou nebezpeční, jsou to kurvy. Jsou to strašný svíně. Mějte se krásně a dobrou noc. Čau, čau.